Takže já bych asi pomalu začal teda. Tak vás vítám jménem všech přednášejících na už druhém technosemináři v Čajovně Šamanka. Předem bych chtěl poděkovat panu Ludvíkovi Hájkovi za pořizování audiovizuálního záznamu v velké kvalitě pro YouTube. No a teďka dnešnímu tématu a programu. Takže jistě víte, že o energetice se diskutuje všude, v různých médiích, prostě na různých úrovních, taky by se dalo říct od hodně špatné až po té teda odborné. A jsou tam různý názory, samozřejmě energetika je oblast, která nás jako zajímá všechny z důvodu, že naše civilizace technologická vlastně na energii je založená, nebo na tom, aby jsme měli dost energie pro všechno možný. A dneska teda se budou 4 přednášky na rozdíl od minule, kde jich bylo 5. Taky to bylo docela jako, myslím, narvaný, že jsme tady byli až do 11 večer, což dneska snad nebude. Takže budou 4 přednášky a já si nemyslím, že bychom tím jako téma energetiky úplně vyčerpali. Že myslím, že tím vlastně to téma načneme a je možný, že někdy v budoucnu, možná ještě tenhle rok, prostě při příští nějakým semináři dalším se můžeme věnovat něčemu speciálnějšímu, protože to prostě během 4 přednášek nejde všechno pokrýt. Takže následující hodina bude takový všeobecný povídání o energii, o vývoji energetiky v historii lidstva, o tom, jak je to dneska, jak to může být eventuálně v nejbližších letech. Za hodinu si bude mít Prokop Hapala přednášku, kde bude srovnávat prostě různý zdroje z hlediska potřebně fyzikálního, inženýrského a něco kolem termodynamiky tam asi bude, že jo, taky pokládám a bude srovnávat takový ty centrální, masivní, intenzivní zdroje, jako je jaderná energie a pak ty spíše hustotou slabší zdroje, jako je solární energie a vítr a já nevím, co ještě všechno. Že? No, za 2 hodiny bude mít tady pan kolega Vojtěch Barták přednášku o jaksi štěpných reaktorech 4. generace, vlastně dneska většina těch, kteří fungují, jsou asi v rámci 3. generace, že jo? Druhý a ty novější 3. No, a ty novější. A občas se objevují i ty 4. generace už někde, že jo? Jich pár. Není to úplně. To, co se objevuje, nejsou úplně 4. generace, ale je to náznak na budoucí generace. Já myslím, že to rozebírá Vladimír Wagner někde na webu, někde ty různé generace a tam, nevím, jestli tam zavádí nějakou 3,5 generaci, jo, taky, plus, že jo, 3+, že jo. Jo. No, čili to je teda celkem nadějnému směru v jaderné energetice a od 19 hodin by měl kolega Martin Zeman mluvit o všeobecně, jak dostávat energii vlastně ze změn struktury hmoty, ať už na úrovni molekul nebo jader. A myslím, že tam dojde trošku i na některé základy kvantové teorie. Trošku aspekty. No, k tomu úvodu. Nejdřív jako bych tady jako řekl pár poznámek k tomu, co vlastně ta energie je. Je to poměrně často skloňovaný pojem a i když intuitivně zhruba víme v různých kontextech, co tak zhruba ta energie je, tak když se podíváme z těch jádru moderní fyziky, konkrétně do kvantové teorie, tak tady máme přímo citát od Richarda Feynmana, který říká, že vlastně nevíme přesně, i když jako z jevového hlediska víme, že energie se nějak vystupuje v různých jevech, tak ta úplná propodstata, že jakoby není úplně přesně spočítatelná vzhledem k kvantové neurčitosti. Takže jako pokud se zajímáme třeba o vznik vesmíru nebo o vlastnosti vákua, tak tam prostě jsou věci, které asi neumíme úplně pochopit nebo uchopit a tyhle věci mají význam jenom prostě v vzájemném vztahu nějakým. A
nelze to úplně na té fundamentální úrovni přesně definovat. No, z běžného hlediska je to definovaný v rámci té běžné fyziky jako schopnost konat práci. Má to i matematickou formu, že vlastně, když síla působí jako na nějaký těleso, který se pohybuje po nějaký dráze, tak vlastně energii to, například kinetickou energii na té dráze to získá tak, že prostě tu velikost energie můžeme spočítat tím, že vynásobíme sílu krát element té dráhy zrovna. Když je ta síla proměnlivá, tak tam máme takovýhle dráhový integrál. To je tedy takhle, to je oficiální definice energie, že je to schopnost konat práci a vlastně ta práce většinou se vykoná na úkor obsahu nějaké energie vnitřní, která se veme z něčeho, například z paliva, nebo ze sítě, nebo já nevím z čeho, prostě od někač se veme. Konkrétně Feynman mluvil o energii jako o takové veličině, která se většinou zachovává během času v izolované soustavě. Jo. Když je ta soustava nezávislá na čase a dostatečně velká, tak většinou vidíme, že ta energie se tam jakoby nějak transformuje, někam se schová, někde se asi objeví, ale prostě on to tam uváděl například v těch svých přednáškách, jakož když pustíme dítě do nějakého pokoje, plného nějakých krabic nebo škatulí a po nějaký době se tam znova podíváme, tak zjistíme, že to dítě ty škatule všelijak jako přesunuje, něco schová do skříně, něco zase od někud vyndá, ale celkový počet těch škatulí jako v tom pokoji izolovaným nebo je stejný, akorát, že to dítě to různě poschovává nebo přemístí. Čili energie je něco, co se v nějakém smyslu zachovává, je to zachovávající se veličina za určitých podmínek. Ne za všech teda samozřejmě, ale v zásadě když si ten systém pojmeme dostatečně široce, tak se nám jako v něm zachová energie. Pokud se parametry toho systému nemění v čase například. Jako třeba nějaký silový pole, tam se nemění v čase explicitně. No a pak tady máme pohled teorie relativity, který nám říká, že taková sumární prostě množství energie v nějakém tělese je spojený s jeho hmotností. Tím známým vzorcem E rovná se M krát C na druhou, což je vlastně taková ekvivalence, že nám říká, že není energie bez hmotnosti a naopak. Jo, a přičemž tam se není řečeno, jakýho charakteru ta energie je, ale třeba u takového fotonu, který má nulovou klidovou hmotnost a energii, ta veškerá jeho energie je vlastně v tom spojená s tím pohybem. Z čehož plyne, že vlastně foton, který se nepohybuje nějak, tak jako neexistuje v zásadě. Jo. A zase naopak některý, když máme vlastně těleso v nějaké soustavě v klidu, tak veškerá jeho energie je jakoby potenciálně v té jeho klidové hmotnosti, čili tolik teda k té relativitě. Pak někdo může tady okomentovat, jako jaký podíl z té celkové energie jsme schopni využít například při procesu fúze, jaderných reakcí obecně a nebo chemických reakcí, když se spaluje třeba vodík nebo jakýkoliv jiný palivo. No, čili energetické změny stojí nějak za všemi procesy a změnami stavu hmoty, přičemž často v nějakém poli gradient energie jako se projevuje jako síla, čili síla je vlastně prostorový gradient nějaký energie jako v řadě případů, ne vždycky, ale je to s tím spojený. A to, co my pozorujeme, jsou změny energie v nějakém objemu prostoru anebo toky mezi různýma bodama v prostoru. Jo, čili když se s tím jako prismatem podíváme na to, jak to funguje na Zemi, tak zjistíme, že převážná většina
Zdravím. Převážná většina energie, která jako proudí tady prostorem Země, pochází ze Slunce. Jo, kdybychom byli někde jinde, někde třeba v mezihvězdném prostoru, tak bychom si ty energie prostě tolik neužili, jako jak si ji užíváme tady. Pak nějaké menší množství pochází z rozpadu radioaktivních prvků vnitru Země, což teda ty radioaktivní prvky nevznikly působením Slunce, ale pravděpodobně nějakýma daleko víc bouřlivějšíma jako procesama při explozích supernov nebo srážkách neutronových hvězd a tak podobně. To jsou těžké prvky většinou. No a další, ještě čím nás tady energeticky to okolní prostředí obdařuje, to jsou slapové síly od Měsíce a Slunce, které vyvolávají příliv a odliv, ale ty jsou taky v zásadě poměrně menší. Jako, neuděláme velkou chybu, když budeme mluvit o tom, že většina toho, co se tady děje, k nám pochází od Slunce. Ty ostatní jsou takový drobný v zásadě. No, v čem ty energie měříme? Tak v zásadě tam existuje v této oblasti spoustu jednotek, z nich některé jsou jakoby takový jakoby víc univerzální, to jsou jednotky SI. To je, jak jste se s tím určitě setkali, jeden joule, který vzniká působením síly jednoho newtonu na nějaký těleso podráze jednoho metru. Pro představu, jak velká je to jednotka, je, když si ohřejeme vodu o jeden stupeň, litr vody o 1 stupeň Celsia, třeba vrchovorný konvici, tak na to je potřeba těch asi 4200 joulů, jak tam vidíte, a takže pak si můžete spočítat, když máte výkon konvice a kolik máte vody v ní, tak jako můžete si zjistit, když víte, kolik je potřeba, tak jako jak dlouhý čas, asi prostě různě výkonná konvice, většinou je to kolem pár minut. Několika minut, prostě podle výkonu konvice. No, pak je tam jednotka výkonu, což je 1 watt, a ten vyznačuje prostě změnu energie jednoho joule za 1 sekundu. To je taky jednotka SI, protože 1 joule a 1 sekunda jsou v zásadě v oboje jednotky SI, tak jako ten watt je taky ještě jednotka SI. Co už není jednotka SI, to je 1 kWh, kterou nám účtujou, že elektrický podnik je nějaký, když kolik jsme jako spálili ty v uvozovkách energie, takže tam už se vyskytuje ta hodina a to hodina není jednotka SI, čímž jako ta 1 kWh už jako, ale je to prostě, je tady spousta různých jednotek, některých hodně exotických, ale jsou potřeba právě pro počítání v různých kontextech a v různých oblastech energetiky a fyziky, taky některý ještě tam dál zmíním. Ten převodní vztah je, že teda 1 kWh je asi 3 600 000 joulů. Další jednotka, která je myslím docela zajímavá z hlediska vývoje lidské civilizace, je takzvaný energetický otrok. To je jednotka, myslím, není úplně přesná, ale je názorná v tom, že to znamená, kolik průměrně jeden člověk potřebuje na pokrytí své denní činnosti. Jo. Takže to vychází zhruba na 2,5 nebo 3 kWh denně, což je teda 9 až 11 megajoulů, přičemž samotný metabolismus jako sežere v uvozovkách naprostou většinu téhle energie, což je 7 megajoulů, a zbytek může člověk věnovat na nějakou práci, jo? Nebo cokoliv, pohyb nebo duševní práci, dělat cokoliv. Když si doma třeba zapneme 100W žárovku, tak kdybychom ji nechali puštěnou 14 hodin denně, tak je to vlastně taky dávka odpovídající tomu jednomu energetickému otrokovi. Takže už vidíme, že vlastně ve starém Římě, kdyby si někdo chtěl provozovat 100W žárovku, tak by musel jeden otrok mu tam šlapat permanentně asi na kole. Takže, no a momentálně průměrná světová spotřeba
energie, když to teda vidíme celkovou spotřebu energie počtem lidí na Zemi, tak ta je zhruba na úrovni spotřeby 20 energetických otroků, ale jelikož teda ty energetický otroci by většinu té energie spotřebovali na vlastní existenci, tak jako kdyby ty lidi pracovali, tak jako těch by bylo třeba ještě víc, jako jak je tam asi čtvrtina nebo pětina, čili vychází to asi na něco kolem 70 lidí, jo, čili de facto na každého z nás, kdyby tady jsme neměli tu průmyslovou infrastrukturu, která vyrábí energii, tak by na nás muselo otročit na každého z nás přes 70 lidí, aby to jako fungovalo na dnešní úrovni. No největší asi energetickou spotřebu mají teda v USA, tam mají teda těch 140 energetických otroků na hlavu, zatímco některé těžce zaostalé rozvojové země jako Kongo nebo Barma, dneska se jmenuje jinak, že jo, jak Myanmar, tak tam je to v podstatě na úrovni hodně slabý, jo. Vlastně to jsou několik set let za náma, bych řekl, jako, nebo za vyspělejším světem. No, další poměrně praktická jednotka je barelový naftový ekvivalent, který je odvozený z toho, že vlastně velká většina dnešní energie, přestože že jsme zvyklí posledních 50 let nazývat atomovým věkem, tak do dneška vlastně většina, kolem 80% naší energie je vyráběna spalováním různých fosilních paliv, ať už se jedná o ropu, benzín, zemní plyn, biomasu nebo prostě uhlí. Uhlí je taky poměrně významný. Tak tady ta jeden prostě barel ropního ekvivalentu. Barel má asi 159 litrů a tam je obsaženo něco přes 6 gigajoulů energie, což tam vidíte, že asi 2300 dnů lidský práce, což je, myslím, že opravdu dost. Přičemž litr benzínu teda ten spálíme, že v autě celkem rychle, tak ten obsahuje 14 dní lidský práce. No a no? Jak spočítáš, to je takový 100%, nebo jak uděláš z litru gigajouly? Tam je prostě, je tam asi ta teoretický obsah toho, jako no. Ale jako samozřejmě, že v motoru se toho využije asi míň, no. Takže by to bylo třeba půlka, nebo ještě? Asi tak, no. Ale jako tady jde jenom o hrubý prostě porovnání, jako ty kvantitativní energie, která v tom je. Jako, no, je rozdíl samozřejmě mezi spálením něčeho a pak kolik se ty energie užije, to je jako samozřejmě velký rozdíl. Tam jsou velké ztráty v celé té struktuře, samozřejmě, jak víme, že motory nebo generátory pracují s nějakou nemoc velkou účinností, tak samozřejmě, no, pokud by... No, prostě to je jenom ekvivalent, kolik tam teoreticky je maximálně v tom palivu. Jako. Ne, není tam nikde, nebylo tam nikde, jak to spočítali přesně, jako se použili. To je prostě kolik vznikne, jako většina toho je samozřejmě do tepla, prostě celý to teplo, prostě elektrický výkon, prostě kolik tam je té energie. Jako v autě samozřejmě to teplo nevyužijeme, protože nemáme tepelnou rekuperaci, že jo, skoro vůbec v současné době, tak jako, ale ta energie tam je, jo, tady jde o to, že tam je, co se s ní stane, to je druhá věc, že jo. No. No, čili pak je tam ten poměr, jako dneska globální produkce energie je zhruba na úrovni víc jak 500 exajoulů, což jeden exajoul je 10 na 18 joulů. No, a dál to teda stoupá, čili jako kdybych jsme neměli tu technologickou infrastrukturu, tak by tady muselo pracovat jako v podstatě jako stovky miliard lidí, což nevím, jestli by ta ekosféra unesla jako víc, než unese tohle, co tady provádíme teď. Jo? Já bych řekl, že skoro by to neunesla asi stovky miliard lidí. No a ještě pár teda
pár dalších jednotek, to jsou jenom jednotky, to jako neříká nic o tom, jako jestli se ta energie skutečně využije, ale že tam prostě je. Jako, jo. Někde se používá takzvaná British Thermal Unit, která vlastně je o něco víc než 1 kJ tunaměrného paliva, což je průměrná hodnota v nějakém energetickém mixu z fosilních paliv. Přičemž samotná ropa obsahuje jako víc, jako tuna ropy obsahuje víc energie než ta tuna měrného paliva. Pak máme ještě ekvivalent tuny trinitrotoluenu v oblasti výbušnin. Tak jako vidíme, že kdybychom najednou znítili ropu, tak máme 10x víc energie než TNT, ale naštěstí ta ropa, většinou se nesetkáme s tím, že by ropa vybuchla najednou, což tato TNT zvládá. No a když se podíváme se k té rovnici R na MC na druhou, tak jako tam ta energie, která vznikne přeměněním třeba elektronu a pozitronu, kdyby jsme měli 46,5 gramů elektronu a pozitronu, tak z toho dostaneme tolik energie ve fotonech jako z tuny TNT. No a ještě poslední, o tom se asi zmíní kolegové dál, je teda hodně fyzikální jednotka elektron volt, která vlastně uvádí, kolik energie získá elektron, když projde potenciálovým rozdílem 1 voltu, což je hodně málo, tam vidíte 1,6 10 na minus 19 joulů. No, ještě zpátky k té energetické bilanci Země. Vlastně, jak říkám, veškerá ta energie, která proudí skrz Zemi, skoro teda pochází ze Slunce. Čili vlastně z dlouhodobého hlediska my můžeme maximálně na Zemi získávat tolikhle energií, tolikhle energetického výkonu, což je 173, někde se mluví o trošku jiném čísle, ale je to zhruba plus minus 173 nebo 174 tisíc terawattů. 1 terawatt je 10 na 12 wattů. No, pak ty další příspěvky jsou asi o tři řády nebo o čtyři řády níž, nebo ještě míň. Přičemž současný jako teda lidský instalovaný energetický výkon nejenom v elektrárně, ale jiný je zhruba jako 10 000x menší, čili to je kolem těch 17 terawattů. Takže máme ještě jako, řekl bych, jako čeho dosahovat a ještě jsme zhruba na úrovni procenta z procenta energie, kterou tady teoreticky můžeme získávat jako v zásadě nějak všemi možnými způsobama. Takže to je k tomuhle takhle pár obrázků. To nahoře to je v 10 na 16 W, myslím. Jako ta sluneční energie, jako asi skoro třetina se odrazí zpátky do vesmíru, čili vlastně celý to nedopadne na Zemi. Něco se teda, něco jde do počasí, do vývoje prostě teplotních změn v atmosféře a různých procesech. Něco málo jde do fotosyntézy. Pak teda ty slapy, že se projevují v přílivu a odlivu a něco jde teda ze zdola jako ve formě geotermální energie. No teďka, jakou to má strukturu, jak to využíváme my, toho, co máme dostupný z té energie. Tak samozřejmě něco neprobíhá skrz nějakou technologickou infrastrukturu, to je, i když dneska už taky používáme teda třeba elektrickou nebo jinou energii na výrobu jídla, takže do těla teda jako přijímáme něco formou jídla. A pak jsou ještě externí zdroje. Přičemž jako lovec a sběrač měl jenom to jídlo a těch externích zdrojů vlastně moc neměl. Tam nevyužíval nic. No, pak to lze rozdělit podle kategorií na primární přírodní zdroje. Což tady zdůrazním, že to není vodík, jako většinou lidi opěvují, jak bude super, až přejdeme na vodík. Tak jako vodík by byl super, kdyby jsme ho někde mohli čerpat. Prostě kdyby byl k dispozici, příroda by ho tam vyrobila,
A my bychom prostě si jenom šáhli a načerpali vodík, což nejde tady, nejsme na Jupiteru třeba. Na Jupiteru by to šlo, jak minule tady říkal Prokop, myslím, že nebo někdo, nebo Petr Tomek, že by bylo fajn jako čerpat nějakým rukávem vodík z atmosféry pro palivo pro mezihvězdní sondy, tak jako na Zemi takový rezervuáry vodíku nemáme. Čili my musíme ho vyrobit, že to není primární zdroj tady pro nás. No, máme ty různý typy infrastruktury, to jsou ty sítě vysoké napětí, ropovody, plynovody, něco se dováží, že tankerama a tak podobně, ty paliva. Ty paliva mají dobrou vlastnost, že se dají skladovat, ale zase se s nima nedá pracovat tak efektivně jako s elektrickou energií v zásadě. No. No a pak podle použití, prostě kromě toho jídla, něco se potřebuje v domácnosti, něco na výrobu a poměrně velká část v současnosti jde na dopravu. Že? Čili, jelikož většina dopravních prostředků dneska není poháněná elektrickou energií, tak jako spoustu energie jde mimo výrobu elektrické energie. No a ta obecná civilizační struktura, kromě energie, potřebuje samozřejmě suroviny, pak nějaký informace, vzdělanost, pak industriální základnu a záleží něco i na uspořádání společnosti jako takový. Takže ale řekl bych, že tady z těch faktorů ta energie je skutečně klíčová, protože bez energie nemůžeme ani sbírat informace, ani zpracovat suroviny, ani dělat skoro cokoliv jiného. Jenom trošku k té historii, jak jsem řekl, teda ten sběrač a lovec, ten teda měl spotřebu zhruba těch 2,5 kWh za den. Jakmile někdo objevil oheň, tak se to hned zvýšilo na dvojnásobek. No a sedlák s potahem a nějakým mlýnem, takový dosti dobře prosperující sedlák, někde možná ve středověku, ten už měl teda 4 energetické otroky automaticky, ale každý asi nebyl dobře prosperující sedlák, takže ta průměrná hodnota byla tehdy trošku nižší. Jakmile vznikly zárodky jako strojní výroby ve spojitosti se silou páry, tak to taky docela významně zrostlo. No a svět někdy kolem roku 1990 měl zase několikrát vyšší jako produkci spotřeby nebo výroby na hlavu. A ta produkce a spotřeba se teda v zásadě v posledních staletích nebo tisíciletích zvyšovala exponenciálně, takže vlastně do dneška jsme spotřebovali takový množství energie, který vlastně spotřebujeme v dalších několika desítkách jako let, jo. Čili vlastně každých 20-30 let vlastně spotřebujeme stejný množství energie jako doposud za celou historii civilizace, což je pozoruhodný. Jako můžeme se bavit o tom, jestli je to dobře nebo špatně, prostě to tak je, že jo. Jsme v tomhle režimu takhle nějak fungujeme. Tohle jsou zase grafy o tom, kdo jaký člověk, jako to, kolik spotřeboval energie, na jaký účely. Tam vpravo vidíte teda toho lovce, sběrače, nebo nějakého ještě méně vyvinutého člověka. Uprostřed jsou teda ty zemědělské kultury, čistě zemědělské kultury. A vlevo je teda druhý odleva, je ta raná industrializace a úplně vlevo to je současný rozvoj, tak vidíte, že ta doprava tam na tom celkovém poměru spotřeby hodně zrostla. Samozřejmě průmysl taky si vyžaduje hodně energie a jako podíl toho jídla na spotřebu energie relativně jako klesá přímo. Tady ještě takových pár čísel, to je Kardashevova škála, o tom se zmíním víc jako ke konci. Tady jsou dobrý ty dva sloupce vlevo, že podle
roku, vlastně když si podíváte, že v roce 1900 jsme vyrobili 21 exajoulů za rok, tak v roce 2000 už to bylo 20x tolik. Čili za celý 20. století výroba energie stoupla 20x. No a od té doby taky trošku stoupla. Samozřejmě se to upravilo v tom, že dneska používáme trošku energeticky efektivnější přístroje, takže vlastně si za stejné množství energie vlastně si užijeme trošku víc. Nevím, jako tady nemám po ruce takový nějaký čísla, ale je fakt, že je to vidět například u aut, ale tam jako je ten efekt, že vlastně ty auta nespotřebovávají míň, ale mají vyšší výkon při stejné spotřebě. Jo? Vlastně ten trend je takový, že vlastně místo toho, aby se spotřebovala, i když někdy taky, když někdo si vybere úsporný auto, třeba nějaký turbodiesel, tak jako tam může mít spotřebu třeba 3 litry na 100 km nebo 4, a jako většina lidí asi zůstává u toho mainstreamu, přičemž jako mají výkonnější a rychlejší auta než před 20 lety třeba. Takže tam sice efektivnost stoupá, ale celková spotřeba v zásadě neklesá. No, jak jsem mluvil o současné době, že je to vlastně období stále fosilních paliv, které u nás dominují a bez nich vlastně by tato civilizace nebyla možná, tak tady je na takovém jako obrázku ty alternativy k fosilním palivům. Takový hezký větrníky, že jo, a každý ten druh energie samozřejmě má svoje pro a proti a liší se to podle lokace na Zemi. Prostě někde bude dobrý, výhodný získat geotermální energii, tam, kde hodně fouká, tam zase bude dobrý třeba dát nějaký větrníky, kde hodně svítí slunce, tak že tam nějaký solární panely a podobně. A samozřejmě kandidátem na vystřídání roli fosilních paliv je jaderná energie, ale zatím percentuálně to bych řekl, že není celkově nic moc. O tom tady možná řekne pak Vojta, jak to je dál. Tady je schéma typického jaderního reaktoru, který je zavřený v nějakém containmentu, aby se nic, kdyby se tam něco stalo, aby se to nedostalo ven a aby to bylo chráněné i před vnějšíma negativníma vlivama po případě. Ale jako pořád většinu energie prostě vyrábíme pomocí tepelných generátorů, což je velice archaický způsob získání energie, takže vlastně svým způsobem parní doba tady jako vesele funguje dál, čili ten steampunk je tady vlastně do dneška svým způsobem. A tady to vidíme jako na grafu, jak nám stoupá ta energie. Vidíte zhruba kolem roku 2000 to přelezlo tu hranici těch 500 exajoulů, přičemž ty tři největší segmenty pořád jsou ty fosilní paliva, uhlí, ropa, zemní plyn, popřípadě nějaký ty biopaliva a jaderná a vodní energie jako opravdu musí, když tohle je veškerá energie, nejenom elektřina, ale i teplo, takže prostě tyhle jádro a vodní energie, ta tvoří méně jak 20% stále. Možná ještě méně, možná 15%, z hlavy nevím. Jo, ale tady je to na grafu. Myslím, že tohle tady se jedná o elektřinu, nebo ne? Ne, tady tam i jsou ropné produkty, takže ale trošku jiné rozlišení. Ve všech těch grafech, ať už jsou dělaný jakoliv, tak tam vidíte, že jádro a vodní energie a popřípadě ty další energie jsou percentuálně velice, velice nízko. A jako nebudu tady opakovat ty milníky jako parní stroj, elektrický motor na střídavý proud, benzínový motory, jaderná energie od poloviny 20. století a tak dále.
Takže ty obnovitelné zdroje energie, i když dneska jsou percentuálně jako výš než jádro, což těžko říct, jestli je to dobře nebo špatně, možná je to neuměrný jako významu těch obnovitelných zdrojů. To tady řeknou kolegové dál. No a tady je zase graf, který nám ukazuje, že ty ztráty při produkci energie jsou větší než ten objem té celkové energie, který se dostane ke spotřebiteli. Jo, ten je, nevím kolik přesně, ale vlastně možná 3/4 energie se někde ztratí během procesu transformace energie a během té dopravy prostě přes ty různé sítě. U elektřiny, že tam jsou nějaké ztráty ohmické a ty motory taky prostě fungují jenom většinou největší jak 30% účinností nebo 35%, nevím, to je různý. No. Tady je to na takovém prostě koláčovém grafu kruhovém. V roce 2000 tady vidíte fosilní paliva 80%, jádro necelý 3% dokonce, jenom což je hodně málo. V roce 2013 tam trošku se zmenšil podíl fosilních paliv, zvětšilo se ty obnovitelné zdroje asi na 19%, jádro se prakticky nezměnilo, nebo ještě trošku kleslo kvůli antijaderným kampaním zřejmě v poslední době. A vlastně tam máte ještě ty různý všelou rozpis těch obnovitelných zdrojů, to je všechno možný, ale dohromady to sice nějaký podíl na výrobě dá, ale v zásadě kromě té biomasy tam nic významnějšího není. Ani vítr, ani ten solár, i když se nějakým způsobem rozvíjí. Tohle je situace v Americe. Využívání primární energie. Zase kolem 80% fosilní paliva, čili zatím jsme nenašli nic, co by prostě nahradilo fosilní paliva, bohužel. Jejich teda zásoby na Zemi jsou nějak omezený, což nejvýraznější je u ropy. Se zemním plynem a s uhlím je to lepší, ty nám myslím vydrží ještě na stovky let. Takže máme tak minimálně 100-200 let na to, abychom nahradili fosilní paliva něčím sofistikovanějším, jestli se to takhle dá říct. No, tady je tabulka, která je okopírována ze stránky, kterou jste možná většina z vás viděla, a to je, jaký jsou rizika pro život lidí nebo obyvatel podle druhu vyráběné energie. Tam jako suverénně nejvíc obětím na světě má výroba tepelné energie z uhlí v Číně. Tam máte 278 úmrtí na 1 terawatt hodinu. Průměr je teda nižší světový. Tam nemá topy, ne? Já nevím, jak to vzniklo, nebo co tam s nima dělají, s těma lidma. To se počítá i třeba ty horníci, co zapadají. Určitě se tam počítá veškerý obě ztráty na životech během těžby. Asi tam bude hodně ta těžba, no. Zřejmě, no. Správně. No a tady je ta jedna taková kuriozitka, že vlastně i když si budete montovat solární panely na střechu, tak pravděpodobně vás to ohrozí víc než nebo někoho ve vašem okolí nebo nějaký ty dělníky, než když budeme přát jako jádru. Asi je hodně pádů ze střechy, teda 10krát víc na 1 terawatt hodinu namontovanou na střechy. Prostě ze střechy se dá spadnout, no. No, teďka ještě pár grafů v souvislosti se světovou populací. Jak víte, tak jako, že nám naskakují miliardy obyvatel v posledních desetiletích nějak docela veselé, ještě pořád. No a když se podíváme na grafy, na výrobu, no, na spotřebu energie, na hlavu, tak tam to taky stoupá, i když trošku míň. A tady jako vidíme, že
největší míra stoupání byla zhruba od roku 1940 do roku asi 75, kdy začala ta ropná krize, kdy teda tam ten boom jako se hodně utlumil. Nicméně úplně to stoupat nepřestalo. Čili jako největší prostě energetický boom byl v 20. století zhruba mezi těma rokama 1940 až 75. Pak už se začalo prostě víc přemýšlet, co s tou energií děláme, čím se to trošku kvantitativně omezilo, ale ne úplně. Tady to vypadá takhle od roku 65. Spotřeba na hlavu, tady je to podle různých zemí, jako tam nahoře to modrý, to máte spotřebu na hlavu v USA, tam uprostřed je Evropa a země bývalého Sovětského svazu a tam dole je světový průměr a Čína. Čili Čína se teďka někdy nedávno dostala na úroveň světového průměru. Tohle je graf mezi dekádových přírůstků energie. Tam vidíme, tam to maximum bylo někdy opravdu v první polovině 70. let. Tam ten mezidekádový přírůstek byl opravdu veliký, pak to šlo trošku dolů. A od roku 2000 zase ty mezidekádový přírůstky zase rostou nějakým způsobem. No a co se týče prognóz do budoucnosti, tak jako jsou ty prognózy jsou různý. Některý předpokládají, že ten současný vývoj bude pokračovat nějak dál. S tím, že teda budou podobně růst jako spotřeby všech možných druhů energie. Ale zase je otázka, jestli nastane vývoj, kdy se prostě státy dohodnou na drastickém seškrtání spotřeby fosilních paliv. Což nevím, který trend teda převáží. S tím, že by teda, pokud by došlo k tomuhle, tak by se mohlo stát, že vlastně i celková spotřeba může klesnout z těch 500 exajoulů za rok na třeba na 300 nebo i míň. Což ale řekl bych, jako je docela radikální scénář, který těžko říct, jestli je reálnej. No, já myslím, že spíš asi ne. Takže jak to bude vypadat v budoucnosti? Já myslím, že z toho, co jsem tady řekl, je vidět, že fosilní paliva a zejména nebo spalování uhlovodíků v jakýkoliv formě jako hned tak asi nezmizí. Protože je to prostě zaužívaný způsob získání energie a dokud ty uhlovodíky nějak získáváme, tak prostě to fungovat bude. Přičemž samozřejmě lepší, než to spalovat někde, je třeba to porovnat palivovým článkem, kde ta účinnost palivových článků je zhruba dvakrát vyšší, než když třeba vodík spálíte v nějakém reaktoru vodíkovým, tak získáte jenom polovinu energie v zásadě, než když to projde teda tou přímou chemickou konverzí na nějaký membráně v palivovém článku. Samozřejmě nadějný je rozvoj jaderné energie těch reaktorů nových generací plus fúze s otázkou, kdy vlastně se jí dočkáme, tak to vypadá, že asi nejdřív za těch 30 let zřejmě podobným tempem jako dosud snad. Jako solární energie, i když si u nás udělala velice špatný renomé tím, jak různý poslanci čachrovali s těma ztrátovýma fotovoltaickými farmama, tak bych jako ji nezatracoval, protože ten technologický rozvoj se tady docela promítá, že vznikají solární články nového typu, například na bázi tenkých vrstev, které sice nás neomráčejí svojí účinností, ale jsou zase poměrně levní, dají se levně vyrábět, takže já bych čekal, že tam prostě tím, jak proběhne nějaká materiálová revoluce v oblasti těch fotovoltaických jako prvků nebo těch panelů nebo i za asistence nanotechnologie, tak já bych řekl, že je celkem možný, že nás solární energie jako příjemně překvapí někdy v nejbližších 10 letech. Tam taková ta psychologická bariéra je cena
cena za jeden instalovaný watt jako $1, což už se někde podařilo tomu přiblížit, myslím, některé firmy, ale myslím, že zatím ještě to neprobíhá velkovýroba, abychom si mohli podobný panely koupit někde v Elektru, což je škoda, ale jsme se to někdy dočkáme. No. Pak je otázka, co uděláme s těma ztrátama, tam odpadní teplo, pokud se podaří vyrábět termoelektrické konvertory, které nám to odpadní teplo budou zpět teda transformovat na elektrickou energii, tak to by taky mohlo pomoct, pokud se to rozšíří. No a pak je otázka, jak to bude vypadat s biotechnologiema, protože se dělají různý pokusy s některýma mikrobama nebo řasama, který po určitých genetických změnách jsou schopný produkovat v nějakém významném množství tu vodík, tu nějaký uhlovodíky, anebo někdy dokonce přímo elektrický proud, jo, což je docela zajímavý, že ty bakterie jsou schopný v principu něco takového dělat, což by, pokud by se to rozšířilo, bylo by to ekonomicky schůdný, tak není vyloučeno, že bychom mohli přestat potřebovat ty zásoby fosilních paliv, že bychom si vlastně vyráběli ty uhlovodíky přes biotechnologickou cestou, což by bylo určitě jako dobrý a v zásadě by se to dalo považovat za obnovitelný zdroj. No a pak je tady otázka, jestli se rozšíří elektromobily a s nima spojený akumulátory, což teda o to se snaží hlavně v Americe Elon Musk se svojí firmou Tesla Motors. Jste možná zaznamenali, že teď už vlastně on vrhnul na trh akumulátory, který by fungovaly prostě v domácnosti, nejenom teda v elektromobilech. To je otázka, jak to bude drahý. On zatím je nechce, on vlastně nechce prodávat, nechce pronajímat na určitou dobu, což teda nevím, co si o tom myslet, asi je to trošku problematický, prostě si to pronajímat, asi to nebude úplně levný. No. No zase na druhou stranu, to může mít dobrý záměr, že to pronajíme nějakou cenu a vy to potom vrátíte za 10 let no. A on to potom ekologicky zlikuje, že to prostě se nebude válet všude možně. Jasně, já jsem ještě ten jeho model nestudoval, tak nevím, prostě jenom je zvláštnost, že on to prostě neprodává do volného prodeje, protože on to chce lidem do té domácnosti pronajmout. Jo, ono třeba, no. Když se koukneš na jeden koncept elektromobilu, tak tam bys taky do toho tu baterku jenom pronajímal. Hmm. Teď, když bys přijel i benzínce, tak oni by ti vlastně nenabíjeli a vyměnili by ti baterku a ty bys jel dál. No to souvisí asi s tím, že životnost těch baterek je poměrně omezená, že jak všichni víme z notebooku, tak podle používání prostě za 5 nebo 7, 8 let jako ty baterky odejdou a podobně by odešly i v tom autě nebo kdekoliv jinde, že? Při intenzivním používání. Tak. No. Tady k té fúzi, to jistě víte, dva hlavní směry, tokamaky a laserem zapalovaná fúze, o tom možná řekne něco Prokop nebo ještě někdo. Slunce, jak jsem řekl, přestože jsi to udělal špatný renové, to bych jako nezatracoval. Ty tenký panely pružný, třeba z organických polymerů, to je docela nadějná cesta a prostě těch možností kolem těch materiálů se vynořuje spousta. Samozřejmě ta hustota energie ze slunce, která dopadá na zemi, jako není velká oproti jiným, jako oproti tomu, když třeba chytáte teplo z nějakého reaktoru nebo z nějakého kotle, tak to je mnohem menší. V praxi je to kolem pár stovek wattů na metr čtvereční. Jo. Jako nejvíc samozřejmě v poledne to je kolem 1000 wattů, 1 kW na metr čtvereční a z toho přes ty solární panely dostanete tak zhruba pětinu, jo. Čili asi tak 200 wattů. A samozřejmě i to záleží na fotoelektrickém jevu, za který dostal Einstein Nobelovu cenu. No a když tím chcete pohánět třeba letadlo, tak to vypadá nějak takhle, že třeba to letadlo Solar Impulse, který jako dnes v současné době podniká cestu kolem světa, tak má to rozpětí křídel jako Airbus nebo Boeing 747.
ale unese to dva lidi, jo, jenom. Čili, jako je to samozřejmě lehčí, ale ty rozměry, aby ta plocha na těch, ta plocha je plně využitá těma slunečními panely. A nefunguje taky jako ten obyčejný vitrový? No jasně, je to vlastně motorový kluzák, jako, ale jako jenom říkám, že jako ty energie není moc, jako, vlastně, kdyby bylo víc, tak by to nemuseli stavit jako motorový kluzák, ale vlastně museli to takhle postavit, protože ta hustota energie z toho slunce průměrná, samozřejmě ještě v noci to nesvítí vůbec, takže to musí mít akumulátory, takže u aut je to podobný, tady nedávno byl tenhle rekord, že postavili auto vyloženě na slunce, to se dělají speciální soutěž někde v Austrálii, v nějaký poušti, takže tam máte rekordní auto, ale asi se v něm člověk moc dobře neposadí. Takže rekord asi kolem 90 km za hodinu a to auto vypadá takhle. No a pokud se jedná o lodi, tak tam samozřejmě té plochy je ne tak málo, ale taky to není úplně výkonný a je to hlavně strašně drahý. Jo, prostě je to taková ekologická hračka pro milionáře, jak se tomu říká, což u té sluneční energie není divu. Jako cena té lodě byla asi 24 milionů dolarů a 30 metrů dlouhá, 15 metrů široká. A takhle to vypadá, že Planet Solar. Takže... Kolik by to třeba vydrželo jako v boušce ty solární panely nebo něco takového? To já jako fakt netuším, jako, jak jsou odolný ty panely konkrétně tady. Byla, že jako jedna bouška, konec. No, jsou samozřejmě optimistické jako prognózy, že vlastně v dohodné době jako většina elektřiny bude vyráběna solárně. To se asi nestane, ale kdyby se cokoliv ubralo z toho dílu fosilních paliv, tak by to bylo dobře. No. Ještě jedna zajímavost. Ještě do nedávné doby byly solárně termální elektrárny výhodnější k provozování než fotovoltaický, ale v posledních asi tak 5 letech se to obrátilo. Že ta fotovoltaika skutečně udělala nějaký docela dobrý vývoj v účinnosti a ceně, že ta cena těch panelů šla dolů. Takže dneska, pokud se podíváte na, jestli někde fungují vlastně solární elektrárny, tak ty nejvýkonnější z nich už jsou fotovoltaický. Jo. Čili ty solárně termální, i když tam to vypadá, že vlastně můžeme pomocí soustavy zrcadel nějakých vlastně opravdu soustředit hodně té energie na jednu plochu, tak jako přece jenom ta fotovoltaika se prosazuje víc a navíc ty solární termální elektrárny vlastně se dají považovat za spalovačky ptáků, že jo. Ono to ty ptáky vábí, když ty ptáci tam přijetí, jak je to jako většinou spálí. Takže třeba v Kalifornii tam jsou elektrárny, které vložně tam jenom se dívají, jak jeden pták za druhým tam prostě hoří, že jo, a padá tam někam. Takže asi ta fotovoltaika nakonec bude lepší, že tam nejsou takový teploty ani zdaleka jako u těch solárně termálních zrcadel a těch koncentrátorů různých. Ještě bych zmínil, že prostě umělá fotosyntéza, to taky není výzkumně beznadějný směr, to může fungovat dobře zase za asistence nanotechnologie, tím, že se vlastně vyrobí prostě nějaký proces, který prostřednictvím sluneční energie vyrábí přímo z vody a ještě prostřednictvím nějakých katalyzátorů, prostě většinou vodík teda, ale dá se to změnit i na něco jiného, ale v podstatě umělá fotosyntéza by taky mohla zafungovat. Tady je mapa dneska už teda vyšumělého projektu Deserte, kdy jako konzorcium německých bank hodlalo Saharu obestavit solárníma, termálníma elektrárnama, no ale ta severní Afrika je tak šíleně nestabilní, že asi dneska by tam asi neudělal nic, jako co se tam dneska děje, že jo, tak a dneska by ten projekt musel být stejně asi přepracovaný, jako
Tak existuje projekt na prostě řetězovou produkci elektráren na Sáhře, že vlastně tam je dost písku, čili dost křemíku, čili vlastně, když už tam postaví někdo nějakou výrobnu energie, tak proč by tam neudělal nějakou továrnu na křemík a prostě na panely, čili vlastně pak by tam jako byly místo jedné elektrárny 2, 4, 10 a tak dále, čili prostě takový množivá síť solárních elektráren, který by vyráběly vlastně i suroviny pro stavbu dalších elektráren, což je, a zase je to jenom teda koncepční představa, ale jako muselo by se tam jako udělat pořádek v té severní Africe, aby tam jako to bylo stabilní, což dneska není, že? Tady, jak jsem říkal, řasy, bakterie, uhlovodíky se z toho dají čerpat, někdy i vodík, někdy elektrický proud. No, k těm palivovým článkům, k těm nejefektivnějším palivovým článkům, který fungují na uhlovodíky, jsou takzvaný solid oxid fuel cells. O to se pokoušela firma Bloombox se stejným výrobkem. Tady vidíte instalaci takového velkého kontejneru, kam se lily nějaký kapalné uhlovodíky a to produkovalo energii a tohle zrovna instaluje někde na území Google. Jo. Čili Google to s tím experimentoval. Vůbec Google experimentuje s různýma novýma způsobama výroby elektrické energie. Ale pokud jinak se to bylo před několika lety a tohle se nějak bohužel neprosadilo, i když myslím, že ty články SOF, typu SOFC jsou jako zase poměrně jako perspektivní a nadějný, že jsou účinný a do značné míry i jako ekologický. Pak je otázka teda, co bude s těma bateriema a k těm otázkám kolem smart grids, to bych jako nerad tady rozmazával, ale samozřejmě pokud každý druhý člověk bude mít v garáži nebo u domku jedno nebo dva elektromobily, tak to může být jako záložní zdroj pro tu domácnost automaticky v celku. Jako není problém to napojit na tu síť a prostě v případě nočních přebytků nabíjet akumulátor elektromobilu a v případě denních maxim zase něco pouštět z toho elektromobilu jako do domácnosti nebo jinam. Ovšem to je jako poměrně softwarově náročný to zvládnout, jako ty vlastně by to bylo ekvivalentní sítím peer-to-peer jako v softwarové oblasti, takže je to komplikovaný. Otázka litia, že jo, kde jsou zdroje litia, ale zase nemusí zůstat jenom u litiových bateriích, jako ukazují se, že můžou být i pokročilejší a výkonnější baterie než litiový. No, Německo podporuje elektromobily, takže je možný, že jich tak bude jako jezdit čím dál víc kolem nás. No a ještě ta poznámka k té klasifikaci energetické mocnosti nebo vyspělosti civilizace podle astrofyzika Kardaševa. On v zásadě rozeznával kosmické civilizace tří typů. Jo. Přičemž my jsme ještě v nějakém stádiu jako méně vyspělým. Ten typ 1 vlastně ten je civilizace, která je schopná zpracovat veškerou energii, která dopadá na jejich planetu od mateřské hvězdy. Čili to je v našem případě asi těch 174 tisíc terawattů nebo řádově 10 na 16 nebo 10 na 17 wattů zhruba. Pak je civilizace typu 2, která pokryje celou energii od mateřské hvězdy, která jako proudí do všech směrů, nejenom která dopadne na tu jednu planetu. No a to je o 10 řádů výš zhruba, přičemž to by asi obnášelo kolem hvězdy postavit něco jako Dysonovu sféru, která by to teda jako nějak absorbovala tu energii.
No a typ 3, ta civilizace typu 3, ta už disponuje v zásadě energii řádu celé galaxie, což jsou teda teoretické koncepty, ale vypadá to, že takové civilizace zatím nebyly pozorované jako takovýhle jako galaktické civilizace. No my jsme zatím v typu 0 nebo těsně předtím 1. No a pak jsou ještě hypotetické civilizace typu 4, která disponuje energií vesmíru a tak podobně, a to už je, řekl bych, mimo. Ta stupnice je v zásadě logaritmická, tam vidíte nahoře vzorec. To P je ten absorbovaný výkon energetický. Když si z toho uděláte logaritmus na základě 10, odečtete 6 a vydělíte 10, tak dostanete to Kardašovo číslo. Pro teda porovnání, ta římská říše, ta byla Proč 6? Tam to jak je na to konkrétní, to je na to konkrétní množství energie prostě jako nafitovaný. Jo. Takže tím pádem mu vyjde, že civilizace, která je schopná využít prostě energie od slunce, tak tam mu hodí číslo 1 prostě. Tímhle. Tady chce mít jedničku, tady jsou ty 1, 2, 3. Je to prostě logaritmický. A současný svět je někde na kolem 0,7 jako toho Kardašova čísla. Římská říše byla 0,25. Asi. Přičemž ta využívala asi, no produkovala, no využívala asi milionkrát méně energie než ta dnešní. No, tady vidíme, jak to teda v poslední době podle té Kardašovy škály bylo. Takže jsme se na té logaritmické stupnici taky trošku posunuli za to 20. století. No, čímž bych tak nějak skončil, a pokud vás zajímají nějaké další aspekty vývoje, výroby a spotřeby energie, tak bych vás odkázal na tuhle adresu Mezinárodní energetické agentury, která každý rok vydává nějakou ročenku, která se jmenuje World Energy Outlook. Takže tím bych asi to úvodní téma uzavřel, a jestli někdo má nějaké dotazy na ty věci, které tady zazněly. Děkuju. Jaká je účinnost fotovoltaiky teda? No to je velice různý, že jo? No, podle druhu. No, nejúčinnější má taková 20%. No, a to je spočítané jako z blackbody radiation, nebo jak to je spočítané? No to je spíš změřený, jako tam, jako, tam je několik kategorií, jo. Pak máš... No, to září, jakýma frekvencema, že jo? Je to jasně. Z síly dopadají, nebo z energetického účinnosti. To, co dopadá, no. Světla na plochu, maximálně. Ale je to teda black body radiation. Jo, je to vlastně spektrum, no. A já o tom budu možná Jo. Ne, protože to je samozřejmě jako velký problém, že? To máš... Máš špatný frekvence u špatný hvězdy. No jasně. Tak ti ten solar bude jako dost napad. No jasně, pokud to bude chladnější hvězda, která většinu vysílá v infračerveném spektru, tak je to horší. Jako. To je daný tím vzorcem pro fotoelektrický jev, který vyžaduje nějakou minimální hodnotu v frekvence, že jo, většinou, která je různá teda podle různých materiálů, a oni se můžou snažit kombinací materiálů prostě tu spodní hranici jako srazit nějak. No, tam bude záležet, jak je to složený, že jo, když bude fungovat ten den. Ale jako prostě prostě několik kategorií, prostě tenký vrstvy, ty klasický křemíkový, buď monokrystalický nebo polykrystalický, a pak máš tam může být několik vrstev, které jsou specializované na různý ty frekvence, vlastně různý několik průchodů, pak máš sluneční články s koncentrátorama. A ty jsou drahý, ale ty mají něco kolem 40% i až. Jo? Takže maximální hodnota účinnosti je kolem těch 40%. To se nějak hejbe, tam jsou vlastně nový vlastně modely něčeho experimentální. A to se používá na orbitě, jsou... Já bych řekl, že kolem těch 20 to bude 20, asi. No.
Jo, možná 15, jako nevím, ale jako je to v zásadě 15-20, to bude asi. Ale jako ty nový, ty tenkovrství nebo ty různý fotovoltaický nátery, ty mají hrozně málo, ale můžou se vlastně natírat na velký plochy a vlastně mělo by to být jako mnohem levnější než ty klasický. Já si pamatuju, že nějak 4 roky zpátky se rozjíždělo to solární termální, že jsem měl ten volej, který měl v noci generovat energii dál a já jsem to zase ohřál. To teda padlo kvůli politickým důvodům, jo, jenom. Jakože není bezpečné koupit půdu v severní Africe. A je nějaký vývoj ohledně toho sběru sorbity? Sběru sorbity, já myslím, že ta ekonomika tam vypadá velice špatně, bohužel. A jako s tím transferem té energie na Zemi. Takže jako kosmické elektrárny, myslím, že pokud se v první fázi uplatnějí, tak pro potřeby těch zařízení ve smíru asi. Jako tam, protože tam je to vákuum. Jako posílat mikrovlnama dolů. No, mikrovlnama většinou, ale jako samozřejmě ta intenzita je tam jako větší než na Zemi, jako vodost a ty podmínky na to provozu jsou tam lepší, ale jako tam je hlavně problém jako za prvé dovoz materiálu ze Země, to šíleně prodraží. Tě muselo by se tam dovážet materiál z Měsíce nebo z asteroidů, podle toho, co jsem viděl. A jako ta, já myslím, že ta ekonomická efektivita je o dva řády horší než u něčeho podobného na Zemi. Jo, v tuhle chvíli, protože ten materiál se musí dovážet vlastně ze Země a ty starty jsou drahý, vlastně doprava nákladů. Ta solárka bude mít význam až ve chvíli, kdy dokážeme vyřešit problém, jak lidi dostat nahoru materiál a jak dostat energii dolů. To znamená, že v úvahu to připadá třeba, pokud se vyřeší kosmický výtah. Respektive materiály, které udrží svoji pevnost natažený od Země na orbitu. Tak pak už má smysl o ní se začít bavit, no, od té doby, bohužel. A poslední věc, existuje nějaká analýza na to, kolik spotřebuje průmysl, který vyrábí energie z fosilních paliv na vlastní, na podporu sebe sama, neboli řekněme, že vyrobějí, co se tam ukazovalo ty čísla, ale kolik, no, fosilní paliva, jo, 80%. A to je teda, ale to je spíšený jako spotřeba, že? A kolik z té spotřeby je ta výroba té energie? Jo, jasně, rozumím. To se ukázalo, že by bylo lepší všechny zrušit, jo? No, jasně, no, jako to je daný, bych řekl, hlavně obtížností těžby, jestli je to povrchová těžba nebo hlubina. A jak jsou prostě ty věci výhře, jak je to palivo výhřevný taky, že jo? A já myslím, že zatím se ukazuje třeba u toho uhlí, jako těch ložisek, které jsou jako ekonomicky těžitelné, je poměrně ještě dost ve světě. A jako je pravděpodobně, že to bude postupně zhoršovat nějak, jako jo. Ale zatím pořád se myslím, kdy platí... Takový analýzy určitě existují, hele, jako... Kolik procent energie se spotřebuje přímo na produkci? Hele, já to z hlavy nevím, ale jako řekl bych, že to není takový, aby to bylo prostě na zavření, jako nebo na těchto provozů. Že myslím, že pořád se to rentuje jako relativně víc, jako...